zpět před letelným vlaku. Osobní vlak číslo 63 63 61 společnosti České dráhy ze směru Jindřichovy pod Smrkem, Nové město pod Smrkem a první vlak čeká, který dále pokračuje ve směru Jindřichovy pod Smrkem a Liberec, přijede na kolej číslo 3 od stanici Budu. Pravidel je ve 12 hodin 58 minut. No a dostaneme ve všech stanicích Pane Sáhna. Trase na to jsou zasáhky, ve kterých vlak zastavuje dvě zaznamení nebo požádání. Thank you.